Vítejte v Konské. Jmenuji se Darina Marošová a ráda bych vás provedla tímto zajímavým objektem, což je komerční nemovitost určená pro výrobu a skladování, jejíž součástí je atomový kryt. Tato komerční budova představuje skvělou příležitost pro investici či podnikání. S rozlohou pozemku 1384 m² a zastavenou plochou budovy 452 m² nabízí široké využití v průmyslových či komerčních odvětvích. Při vstupu do budovy je prostorná chodba, která slouží jako hlavní vstupní prostor. V přízemí se nachází rozsáhlá dílna, vhodná pro výrobní procesy, která je doplněná o šatnu, sociální zařízení, kuchyňku, kancelář a skladovací prostory. Zvláštní výhodou je nájezdová rampa u zadního vchodu, která usnadňuje nakládku a vykládku materiálu. Po schodišti se dostaneme do prvního patra, který prošel kompletní rekonstrukcí a nabízí moderní pracovní prostředí. Na patře je samostatná kancelář s kuchyňkou. Poté, co projdete dělícími dveřmi, najdete zde dalších 5 kanceláří o velikosti 50 až 60 m². Jedna z kanceláří disponuje vlastní kuchyňkou. Sociální zázemí je společné na chodbě. Nedávná výměna oken na celé nemovitosti a instalace nové elektrické sítě v prvním patře zvyšuje komfort a energetickou účinnost budovy. Topení na nemovitosti je zajištěno plynovým kotlem. Voda je napojená na obecní síť a nemovitost je připojena ke kanalizaci. Střecha s hliníkovým plechovým krytím poskytuje spolehlivou ochranu proti vnějším vlivům. Jedinečnost této nemovitosti spočívá v plně funkčním atomovém krytu o rozloze přibližně 150 m². Kryt je vybaven nouzovým východem, 2 toaletami a funkční vzduchotechnikou, což zvyšuje bezpečnost a zajišťuje ochranu v případě krizových situací. Zbývající část tvoří tradiční sklep, který slouží jako další skladovací prostor. Nemovitost je umístěna pouhých 400 metrů od vlakového nádraží a má vynikající spojení s městskou hromadnou dopravou. Sjezd na dálnici je vzdálen pouhé 2 km, což zajišťuje snadnou dostupnost. V současné době je nemovitost z 50% pronajata, což ji činí atraktivním objektem i pro investory. Parkování je zajištěno v dostatečné míře za budovou a po úpravě plochy může vzniknout dalších 15 parkovacích míst v přední části. Celkově se jedná o klidnou lokalitu s výbornou dostupností, což činí tuto nemovitost ideální pro podnikání, skladování nebo investiční účely. Jsem zde, abych vám pomohla na každém kroku při koupi této nemovitosti, jak jinak než bezpečně a odborně.